Takže čau lidi, vítejte u mého prvního tutoriálu a dneska vám ukážu, jak zrychlit svůj počítač. Uděláte to jednoduše tak, že si dáte tady nabídku Start, dáte počítač, a tady si kliknete buď na vlastnosti systému, anebo tady někde kliknete pravým a dáte vlastnosti. Tady vám vyjede vaše informace o vašem počítači a dáte tady nalevo upřesnit nastavení systému. Dáte tady upřesnit a tady modře vám svítí nastavení, tak na to si kliknete. Dáte si tady upřesnit zase a tady dáte změnit. Tady vám vyjede tady toto, tady si musíte odfajfkovat tady toto, abyste to měli takto jak teď já. Dáte tady vlastní velikost a tady je dole napsané doporučená hodnota. Já tady mám napsané 4602 MB tady dole, tak si to napíšete sem, což já už jsem udělal. Potom tady tuto hodnotu vynásobíte 2 a to napíšete sem. Mně to vychází 9204, pak už stačí jenom dát nastavit, pak dáte jenom OK. Tady toto si můžete klidně vypnout. A pak už stačí jenom restartovat váš počítač a budete to mít zrychlené. Doufám, že vám to pomůže stejně jako mě. A já se s vámi loučím a zdar!